Ahoj, zdravím vás v dalším díle mého let's play. Já jsem Srogman.cz, skupina Dehocraft a jsem tady trošku jinak, jsem na tom stejném teda Fortress, Nether nebo Nether Fortressu, ale mám pro vás smutnou zprávu. Nejsou tady žádný Nethervarty, jsou tady spawnery na Blazy. Já mám písku, protože mi tady otravovali, jak jsem se ho zapnul. A vlastně mám tady pár těch, mám tu. Mane, nevím asi na tom seru, jak jsem byl. No, už víte, no to jsem přesně nechtěl, já jdu dál, protože, jak si, no, nemám jídlo sebou, takže už nechci zbytečně to se nechat zabít tady. A nejsou tady žádný nedrvart, tady je zás další ten, takže já si tady souřadnice vyfotím, ačkoliv jsem se fotil, tak se mi to nevložilo, nevím proč. Asi jak jsem vypnul kompa na tvrdo. A tady ty glowstone jsou takový fakt lákavý. Ty si asi někdy vytěžíme. Gast. Jinak jsem dostal... jinak jsem dostal ještě jmen za to, že jsem se střelil gast a neskutečně dalekou tou a... Počkej, to je... Není to ono... To není ono, to tady to je, a jo, ano, no, to jsem, že jsem ho odstřelil na velkou dálku, teď už mi chybí jenom, jo, to vlastně, to je blbost, a teď mi chybí jenom Brew a Potion, nějakej, a dostat se do Endu a zabít Ender Dragona, takže už nám těch, jo, ještě, no, ještě nám těch trochu achievementů pár schází, a já se mám dostat na souřadnice. Hned se kouknu, mluvte mi tady za to 78 a minus 57, což je 78 je, ne tady tím se, au, 70, nechte mě bejt, to je nebezpečný, víš to, gáste. On jestli mě se střelí, to je nebezpečný. Já se potřebuji celkem dostat tam dolů. To je nebez... Je tady to fakt nebezpečný? Do řítě. Slušně slova do řítě, protože... Ty vole, nevím proč se mi to stalo. Každopádně jsem přišel o nějaký věci. A... Asi byl jediný způsob, jak se dostat zpátky. Nic moc jsem u sebe neměl, jenom 24 levelů, což mám na chvilku zpátky. A taky menší fail. A no, měl jsem tam nějaký ty věci ironový a nějaký nedrty a glowstony, ale jinak jsou řadnice mám zapsaný. Takže pohoda, mám je napsaný, tady vedle, dobrý, nahrávám pořád. Takže pohoda a já jsem přesně tady, nelaguj. Tak já si vypnu tady to, nevím, to se kouše teď, nevím proč. A měl jsem tyjo de facto bez věcí. Tyjo, nevím no, mám se tam vracet, nemám se tam vracet. Mí se tady nenačítaj čanky, že jo, a nevím no. Jo, asi se tam vrátím, zkusím, nevím, jako nemám žádný věci, a já na to kálem, sice jsem o něco přišel, ale není to tak hrozný, a já bych chtěl dnešním díle teda zkusit ten něco nějaký, tady ten Diamond Pickaxe, ale já tady si vezmu trochu dřeva, tady ty wooden planky, nebo tady ty, a vycraftím si nějaký základní nástroj aronový, což je, to mi nevím, jestli mi bude stačit, a novej ten set na brnění. Myslím, že tady mám helmu někde, jo, tady mám helmu, takže si rovnou nasadím, mám helmu, vypadám fakt divně, a co budem potřebovat, takže já si tady udělám pár torčí, takže budem potřebovat dva krumpáče, to se vždycky hodí, takže dva krumpáče, tak, 100% dva meče, ale vždycky dělám radši všechno dvakrát, protože člověk neví, jo, to přijde. Dvě lopaty. Tak. A samozřejmě jednu sekirku. Což je taková, no,
asi říct, věc, kterou bych potřeboval. Já ty Blazerodi tam dobře budou, ale ty tam můžem. A já jsem přišel o ty Blaze, ale dá se říct, že Enchanting nepotřebujeme nějak extra. Takže no takhle zatím ho nepotřebujeme. A de facto za to nebo enchanting, prdím, kecám už nesmysly, žádný enchanting nepotřebujeme, ježiš, poušny a ty se mě teda pěkně štvou. A žádný takový poušny zatím nechci, ne, kámo, to ne, to nejde. Jestli mi tady bouchneš, tak nevím. Neštvi mě. Dobrý. Hodnej, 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 fakt hodnej. Ještě, ale, takže, vím, co mám upravit. Mám upravit to, že se mi tady spamnou mobové, což je. Ježiši, já to pořád dávám blbě. Tak to mi dej. A dáme to sem. Tak, ještě mi chybí tady ta řada. Ještě mi to chybí celkem dost, ale to je to, z toho, že jsem tady nebyl. A, jo. Nevím, no. Takže tady mám nějaký ty. Jsem tam ještě, tak dej mi to. Ale jinak jako počet ovcí máme pořád stejný a přím se. Uhněte, prosím. Děkuju. Děkuju vám, děkuju vám. Jste hodný. A nevím, no, co tady v tom díle, jestli mám zkusit ten enchanting. Takže nevím, fakt nevím, takovej. Nevím. Ten enchantik, já to na to mám dneska, nemám moc času, takže nevím, jestli jsem to nemám dneska vyprdnout. Ale něco bych mohl. Doufám, že to bude nějaký zábavný nebo tak. A to je. Jak se to jmenuje? Já jsem to zapomněl do krávy do toho, když už mám ty. Ty. Jak se to jmenuje, takže si vezmu další víty. Když už mám ty ovce, tak už to mám připravený a ty krávy. Tak. Takže bych mohl zkusit ovce. Tak, mám nějaký ty. Dvě mi stačí, tak mám zase pořádnou porci chleba. A krávy jsem, nevím, jestli jsem tady viděl, a se rovnou dojím. Nějaký chleba, ne, ten už jsem tam neměl, takže jsem ho skonzumoval. Nevím, no, co jsem tam zapomněl, asi zkontroluji, dobrý, nahrávám. Tady ta cesta taková, no, zvláštní, ale není zas taková, že by jsem, jakoby, fuj, ale celkem se mi, jakože, líbí tam, co se mi teda líbil, možná víc, možná méně, nevím, možná to je věc názoru, jak se komu co líbí. Takže tady mám jednu krávu. Tak. Jako já tě tak jako nalákám, jo, a doufám, že budeš chytrá, půjdeš za mnou, protože nechci, abys. No, to jsem přesně nechtěl. Dobře, ty jsi chytrá. A to prase asi cestou zabiju, protože já nepotřebuju, pojď. No pojď. A potřebuji potom najít druhou krávu a. Ale to prase, to, ty mě štveš, ty já tě nechci, protože já chci tu krávu, pojď, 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 pojď. A zase to s tebou asi obejdem, jo. No, pojď. Tak, budeme pěstovat krávy. Ty aspoň nežerou trávu, nebo nezaznamenal jsem, že žerou trávu, pojď. Půjdu takovým jakože pomalým krokem, no, pojď. Takže, když nežerou tu trávu, takže bych tam dá se říct, mohl mít takových 8 kousků, sice vůbec stísněným prostoru. Já doufám, že na mě nepřijdou ochranáři zvířat, ale neměli by. Teď kudy? Chceš tam tudy nebo tam tudy? A tam tudy to bude asi pro všechny bezpečnější, viď? Tak pojď. Tak ať takhle půjdu pozadu. Si nechám. Oh. Tak teď. Ne, pojď, pojď, pojď. Pojď. Já vím, už chceš jíst, viď? A ani nedostaneš. Budu zlej na tebe, pojď. Tady bouchnu creeper, a to už asi dlouho, nevím ani, jestli jsem říkal díl, tak je to 16. díl toto, pojď sem. A hned ti najdu partnera, partnerku, nebo nevím, co to seš, tak pojď. No pojď. Oh my god, pojď. Jsi tak blbá, nebo. Nebo nevím, pojď. No, hodná.
teď, jak to uděláme, tady máme dveře. A jdu ti pro partnera, partnerku. Doufám, že nějakýho najdu. Jeden bude stačit. A ty ovce, tyjo, ty nevím, no. Uvidím, jestli mám ještě nějaký rozmnožit, nechám je tam dožrat. Ale kráva, nevím, jestli se spomne. Takže, nebo jestli tady nějaká vůbec je. A ah, mlé kráva, au. O, oh, co to tady je? Zajímavý. Zajímavý, zajímavý. A tam už vidím krávu, takže se první lidem, pojď. No, prasátko, ne, tebe nechci, vypadni odsuď. Ty mi dáš akorát tak zkušenosti a pár masa. No pojď. Tak, takhle tě krásně. Ježiši, ovci už nechci, ne, nechoď za mnou. Víš co, dej mi tady to. Dík, díky, díky. Jdem. Pojď krávo, pojď, pojď. No pojď. Pojď. Ty ne. Jseš hodná. Pojď. Super blbý ty zvířata, ty jo, nevím, jestli přidala inteligence, ale ty úplně blbý. Se točí na místě, ty jo, kdyby měli halušky nebo měli trochu víc alkoholu v sobě. Tak pojď, myslím, že jsem tam ztratil ty věci, což mi štve. Doufám, že to nebude nějak extra vadit. A doufám, že už splním to, co jsem říkal v minulých dílech, že si nějak splním nějaký ty levely, chci nalevelit aspoň 40, no pojď krávo. Takže 40. level, tyjo, tady to nějak obejdem, pojď. Až ten 40. plus level, pojď. A takže by nemusel být už problém, tyjo, nevím, chytit nějaký enchant dobrý, což je pro mě enchant dobrý fortune, nebo efficiency unbreaking, taky dobrý na kopání. A teď jak to uděláme, výkopu si, no, pod hem. Ti říkám, pojď sem, mě se tam nedost. Je, ty jste blbý, haha. No, sakra, fuck. To jsem nechtěl. Ježíš, musím mi tam spadnout zomb, a to mě. A kde mám ty dvířka? No, tady. Nech toho, nechoď sem. Vypadni odsuď. Tak. Ale nevím, co tam dělá zombík, jo. No pojď sem. No tak to tam není osvětlený, no. Sorry. Takže to tady musím osvětlit, koukám trochu. Tak. Jak to s nima vypadá? Už jsou všechny? Jo, takže tam na ně vlítnem. A užijeme si to s nima. Pojď, pojďte. Holky, díky za vlnu. Vlnu já teď potřebu. Tak, a kolik to máme? Samozřejmě už máme přebytek červený, ale tak stává se, že jo. Pomalu to takhle budeme dělat, je to takový sice piplečka, ale dá se to vládnout. A co jsem teď chtěl udělat, a to je dát jim najít, no, ty a ty si, tak. Tak, doufám, že bude nějaký dobrý potomek, ano, máme potomka. Sice to bude taková genocida nebo zabíjení těch krav, což není hezký, ale bohužel jsme v Minecraftu, není to žádný reálný svět a můžem se zabíjet kvůli svému přežití. A myslím si, že to není nic hroznýho, než zabijem virtuální krávu. Co jsem chtěl teď udělat, to je vzít si sklo, upravit to tam, a já sklo nemám, protože jsem trotl. Ano, protože jsem trotl, ale já tady sklo mám, takže nejsem trotl, jenom jsem trotl, že jsem to tam zapomněl. A jdem tam dát zpátky to sklo. Já nevím, mohl bych teda osvětlit, koukám, možná se, já nevím, co jsem tam všechno ztratil. Tyjo, tady to, tady máme pár těch, takže já si vyrobím pár pochodní, což je takhle tři. Přesně stack, to mi dá, myslím, tak stack a vyměním to tak. Jdem to tam ještě trochu osvětlit, protože nevím, proč se mi tam spamnou, nebo asi vím, protože tam není světlo.
Takže tady mi vím, že světlo chybilo. A no, tady hold creeper, no. Máme ještě trochu času, nebo trochu. Zatím tady dáme teda hlínu, aby se tam jsme se tam nějak dostali. A zkusíme vymyslet nějak ty schody. Já se vyspím, protože tady nechci, aby mě otravovali nějaký zomboni a doví co všechno. Takže tak spi. Já tam to uhlí, jo. Tak, teď jsem ho sebral. Chtěl jsem pro tady to. Ano, mám tady 8 těch. A sním se s váma, o co chcete, že mi to stačit nebude. Ne, nebude. Já tady dřevo mám, no a to je jedno. Ono není vůbec vidět v tom, kolik budu potřebovat, já nevím. Takhle by to mohlo zatím stačit, si myslím. Uvidíme. Uvidíme, co nemáme, dovezeme. Ale sever to, já jsem, nevím, proč to vždycky vyhodím. Ale už se mi to pomalu jakože začíná. Ne, takže tady, potom tady, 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 tady to nebude. Nevím už, nevím, jak mi to přesně vychází. Takže kdybych to dal sem, tak je to blbost, takže to musím dát trochu dál. Říkám to správně, takhle sem nějak zhruba. Jak si tady pomůžem, no tak pomůžem si následovně, že tady dáme dřevo, který je úplně hezký. A není zase tak hrozný teda, abych řekl pravdu, je takový prostě jiný, není hnusný ani hezký, protože každému se líbí něco jiného. A já ten názor zastávám, protože každý má svůj styl a být originální přece není špatný, ne? Pardon. Občas to hold nejde bez kašlání. Občas mi dojdou hlasivky a mám tak nevím proč, ale mám takovou náladu, že nevím co povídat a já teď nevybro... Ne, nevím, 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 co jsem to chtěl, a no, vím, co jsem to chtěl, dojít si pro stone slaby a stone bricky, takže stone bricky mám tady a stone slaby mám tady. Je to jednoduchý důvod, nevím, jak to bude zase vypadat, že jo, samozřejmě to může vypadat úplně různorodě. Zatím teda se mi ten barák jakož líbí, nebo z mýho hlediska se mi líbí, takže já si myslím, že takhle by to mohlo být takový. Jo, tady bych to mohl to. Aspoň podsuť takhle. Uvidím, kam to ještě vysekám, takže sem jsem to chtěl takhle položit, takhle. Aby to nějakým způsobem vypadalo, takhle to vůbec není špatný. A určitě to asi vysekám ještě tady. Nevím, chtěl bych to mít přesně nad tím, ale asi nevím, možná to vrátím, je to věc názoru. Takže nevím, jestli to takhle až chci mít hodně. A tady ten styl mi dokonce, au, chyba, chyba, dokonce mi zakryje i tu knihovnu a tam, kde mám tu knihovnu, tak ta bude potom, tam jsem, a tady budou dveře takhle a tady budou potom i ty, tu vlna, ta nevím teda, počkejte, jak to bude, takže tady bude červená, tady bude červená, tady bude červená, tady bude, takže tady budou červený, tady bude takhle červená. Jo. Já ji dám radši pod to, ty červený přeci mám teď dost, nevím teda jestli to dělám dobře. No to, au, sakra, fejlík. Mám bílou, já mám bílou, dojdu si pro ní. Tady budou dveře, tak díky ovce a běž dovnitř, tak já si takhle krásně si vás odčešu. No, ty jste byl dneska štědrý. Ale těžce
Ty červený jsou nějak štědřejší. A to nevadí. Ty mi překážíš, takže ty uhneš. Tak, děkuju ti. Jsi hodná. Tak a... Kolik to máme? Nemáme to moc, ale zatím tady na tu místnost to stačí. Myslím, že to je úplně úžasný. Já si myslím, že i ta enchantovací místnost je taková dobrá. Mně se líbí. Sem to můžu dát, tak. Můžu takhle i začínat, je to jedno. Tady budou dveře, takže já se dojdu tady ke svému enchanting table a... Wooden plank, já se chci zbavit tady těch. Mně se nejlíbí. A to jsem nechtěl, tak. Počkat, aha, to je... Ne, vůbec jsem to nefilnul. Tak, ty mi to dej a teď sem dáme. Jo, to by mohlo být, je takový... Už to mám dodělanou tady tu místnost, teda... No, a mě tady to nevadí, takový... Tady možná, nevím, mě to nevadí, protože vždycky přijdu a koukám nahoru, nekoukám. Taky jenom dáme, já nevím, enchantím takhle. Třeba lopatu. A tady mám chleba. A doufám, že do příštího dílu už seženu víc té vlny. Tak, no, to neseberu, to nevadí. Je to jenom přece trochu vlny. Běž dovnitř, tak holím vás. Tím víc vás holím, tím víc vás mám vlny. Ale ještě, že mám ty dvě dveře, protože asi bych se jinak nedostal ven. Tady možná udělám taky ty dveře. Já nevím, jestli budu chtít vodu, možná jo. Tak, a tady jdu pomalu, ale jistě, teď to nepotřebuju. Jen tam dám torčku takhle. Takže třebu, ale ty červený mám neskutečně hodně. Ty červený koukám, že mám fakt dost. To je takový střih, doufám, že jste si ho ani nevšimli. A tyjo, ta červená, tyjo, ty mám přebytek červený, takže... Už jenom takhle sehnat bílou, protože tý mám nedostatek. A já nevím, jak bych to mohl tady takhle, aby se tam mohl dostávat vůbec. Ale doufám, že už to budu brzy hotový, teda náročně matroš, ale... Hold. Bývají i nějaký věci, které jsou jiný, náročný. A co ty, já jdu těm kravám dát tu vodu. Tak, tady mám kýbl, jo. Takže ani mi nemrzí, že jsem tam ztratil dva kýble, nebo kolik jsem jich tam měl, že jsem je našel v dungeonech. Nebo už nevím, jo, v dungeonech, jo, tady se naberu vodu. A nekonečný zdroj fakt nepotřebu, možná si ho někam plácnu. Ale koukám, že asi vodu budu potřebovat, takže... Tak, tady máš vodu. Nevím, tam to fungovalo, tam vyrostly celkem rychle. Když tak ti dám nějaký jídlo. Budu je pořád pářit a pářit, abych měl víc... Jídla. Takže ty stejky dávají hodně. Nebo hodně celkem healou. Sice méně než... Nebo nevím, jestli stejně... Ne, nic nemám, jenom kyblík, tak... Ty nechceš. A ty? O! Oh, ale jinak jako by mohlo vyrůst. A máš bratra. No, takže... Já už nevím, jak tento díl je dlouhej. Tyjo, a tady bych mohl dát potom glowstone, protože takový... Fakt málo osvětlený. Takový tmavý to tady je. Nevím, třeba kolik je tady. Já mě asi potřebuji nějaký určitý... Určitou světlost na spawnování. Myslím, že takových tři asi potřebují ty zombíci. A tyjo, tady bych to asi potom zase vykopal a udělal to stejně, jak je to vedle. Takže, už nemám co mluvit, jsem vykecanej. nějak farmu nesklízím, mám teda tam celkem dost toho. A ani do džungle se mi nějak nechce. Mám jí tam teda blízko, ale...
Tady to bych chtěl už pomaličku dostat, bude to dvoupatrový, takže celkem hezký. Tamhle koukám, že to mám blbě. Říkám, jo, říkám to dobře. Takže já tam rychle dojdu ještě. A než tam na tam dojdu, tak se s vámi rozloučím teda. Doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud se vám líbil, tak určitě nezapomeňte hodnotit palcem nahoru. A pokud máte nějaký něco na srdci, co byste mi chtěli říct, tak klidně napište koment. Rád si ty komenty čtu a rád na ně odpovídám, takže pokud máte jakýkoliv dotaz, jakoukoliv připomínku, tak si ji nebojte napsat. Jinak k tomu videu, k tomu texturepacku, sám je napsal, takže už víš, že si to stáhneš, takže si to stáhni, ten DokuCraft. Takže není doufám potřeba nějak potřeba extra stejné, jak mám já, stačí stáhnout na ní DokuCraft a až budeme u 20. dílu, tak vám dám save a já se s vámi pro tento díl loučím.